Hello. Hello. Nebuď jak bílý a chovej se multibarevně. Kvůli ní seš blbej. Jako tvá máma. A seš můj brácha. Tak je to taky tvoje máma, troubo. 100 tabletů týdně, rozdáváme 100 tabletů týdně, rozdáváme 100 tabletů týdně. Maminku přijel auto. Úplně. Když se daří, tak se daří. Jsem perníková princezna, ha, ha, ha. Vyspala jsem se se všema, se kterýma se zpívá. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Ale kurva, dělej, táhne se to jako smrad. Já si nečistím zuby, protože mě z toho bolí dásně. Oh shit, dovezli mi pizzu. Starec. Cože? Nepřišly gumičky? Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. Ty vole, ty vůbec neumíš střílet.